Zorka, kedy odchádzate na Kanárske ostrovy? No, za 2 týdny. Ono to hrozne letí, takže vlastne už je to skoro za 2 týdny. A ako to máte vybavené doma? Co konkrétne myslíte? Jestli už balíme třeba? Jednak aj to, že ako budete takto fungovať na ďalej? No, budeme fungovať jednoznačne tak, že sa všichni v podstate v úvozovkách odstiehujeme, pretože ono by to inak ani nešlo. Máme doma malého syna, takže i manžel, i syn, i pes. Všichni se zbalíme do asi 5 kufrů a odcestujeme a budeme vlastně žít společně tam, i když můj manžel vlastně se kvůli nějakým natáčením bude vracet pracovně do Čech, ale v podstatě celou dobu tam budeme jako rodina a když on bude v Praze, tak zase přiletí třeba moji rodiče nebo jeho rodiče, takže pořád tam budeme všichni pohromadě. Čo by si možno ty sama odporúčala budúcim účastníkom Love Islande? Ako sa možno zachovať, čo spraviť, alebo možno ako by si sa zachovala ty v ich situácii? Já bych jim asi řekla jediný, ať si to moc užijou, protože Love Island je podle mě příležitost, je to něco, co člověk jednoznačně zažije jenom jednou za život, minimálně v pozici soutěžícího, a chtěla bych, aby si to užili, aby do toho dali všechno, a taky možná bych jim poradila, aby nedali na takový ten první dojem, protože když jsem sledovala tu první řadu, tak častokrát bylo krásně vidět, že ten první dojem je hrozně klíčový, ale hrozně často se člověk splete, tak ať si dají čas, ať se vzájemně poznají, neodsoudí se navzájem hned v těch prvních minutách. A to je asi všechno. Zorka, ty si sa dala dokopy so svojím manželom, keď ešte sociálne siete neprežívala taký veľký boom ako teraz. Ako ste to potom vy časom vnímali, že keď ste pridávali už viacero fotiek, obidvaja ste boli možno aktívnejší na sociálnych sieťach, že či sa vám nejako zmenil tým vzťah? Já si myslím, že vlastně nezměnil. Ono je to asi o tom, jak si to ten daný pár nastaví, a my v tomhle tak nějak jako souzníme, máme na to stejný názory. Takže myslím si, že sociální sítě konkrétně do našeho vztahu asi nijak nezasáhly. Pokud jeden cítí, že druhý třeba sdílí moc nebo málo, což se asi nestalo, ale spíš moc, tak si to umíme říct a vždycky ten druhý jako zabrzdí, ale myslím, že máme ty hranice našeho soukromí velmi striktně ohraničený a víme o nich a respektujeme je. Takže nikdy sa vo vašom vzťahu nestalo, že by jeden z vás povedal, že ale toto si nemusel dávať už na tie sociálne siete. To ja mu říkám tak obden, pretože ja vždycky říkám, když chcete vidieť ženu v jej pravé kráse v vozovkách. Zkrátka ve všech situacích tak sledujte Instagram jeho muže, protože chlapi to neřeší, sdílí to tak, jak jim to přijde pod ruku, takže občas se divím, co tam jako je a jak tam vypadám na těch fotkách, ale myslím si, že to je v každém vztahu a spíš se tomu smějeme.